Dobrý den, milé posluchačky a milí posluchači, je tady třetí díl podcastové série Mámy to chtějí taky, který je o kloubení profesního a rodinného života. Já se jmenuji Katka Říhová, jsem moderátorka a taky máma 2 dětí a provedu vás dalším dílem, kde se budeme věnovat tomu, jak skloubit profesní a rodinný život. A dneska to bude o financích na mateřské, o tom, jaké jsou možnosti při výdělku, co dělat jako OSVČ, nebo o tom, jak si nastavit rodinné finance. Tentokrát je tu se mnou Viola Hejlová, kterou můžete znát z Instagramu jako Mazanou matku. Tam dává jako žena s velkými zkušenostmi nejen z oblasti HR spoustu cenných rad ohledně hospodaření, usiluje tam a nejen tam o větší finanční gramotnost mezi dospělými i dětmi. Sama o sobě říká, že má ráda tabulky a hodně přemýšlí o smysluplném využití vydělaných peněz. Tak ahoj Violo. Ahoj. Jsem ráda, že jsi za náma přišla. Já děkuji za pozvání, perfektní souhrn. Tak a hned na začátek moje oblíbená a tradiční otázka. Co jsi sama měla vědět ještě před rodičovskou o financích? Co by si možná udělala jinak, co by si chtěla vědět? O financích jsem si toho nastudovala paradoxně hodně, ale souvisí to s tím, nikdo mi neřekl, jak strašně bude těžký s těma dětma ty peníze potom vlastně vydělávat. Takže nastudovat si člověk může cokoliv, ale za mě potom problém je ten prostor na to ty peníze dál vydělávat. Speciálně, když jsou ty děti malí. Takže to mě překvapilo hodně. Spousta rodin přemýšlí ohledně financí vůbec, jestli si děti pořizovat, protože přece jenom je tam výpadek, že jo, toho jednoho platu. Je nějaká možnost, jak se na tohle vůbec připravit? Já vždycky říkám, že co se nedá jakoby spočítat, tak se, nebo neměří se, tak se to nedá nějak jako zlepšit, nebo prostě se na to připravit. Takže pokud si jako rodina není jistá, jestli to jako utáhne tohleto období, tak není nic jednoduššího, než si jako spočítat, kolik je ten život reálně stojí, kolik je zhruba bude stát, když potom jim tam přibude to miminko, a samozřejmě dá se počítat i s nějakým jako přísunem ze strany státu, ale ne vždycky to vychází, takže to potom je na místě si jako dopředu udělat ten polštář a s takovýma výpočtama se na to podle mě dá jít jako takhle hodně pragmaticky, ale ne každý to stihne se na to připravit ne každý si to takhle jakoby dopředu v těch tabulkách napočítá, takže to potom samozřejmě nějaký překvapení tam může být, ale za mě zkusit si to prostě na nečisto, třeba 3 měsíce, jako když je tam to vědomí rozhodnutí, tak teď se začneme snažit. Opravdu vzít celý ten plat té ženy a dát ho úplně pryč a snažit se hospodařit s tím, co mi zbyde. Třeba taky, ale samozřejmě tam potom to v nějaký malý míře jako nahrazuje, pokud je nárok na tu peněžnou pomoc v mateřství, což je ta mateřská, jako lidově řečeno, nebo ten rodičovský příspěvek, je to nějaký jako malý vykrytí, a to, kde to prostě nevychází, tak se musí jako dodat nějakým polštářem, ale bylo by fajn tady na místě říct, že ten polštář by měl jako vytvořit ideálně jako ta rodina jako spolu, a aby to nebyl ten případ, s kterým já se docela u sledujících jako občas v soukromých zprávách setkávám, že jako ta maminka, aby si mohla dopřát, tak ale jako jede ze svýho polštáře. Aby si mohla dopřát miminko, myslíš? No dopřát, myslím spíš už potom takovej ten jako život, vlastně tu životní úroveň, na kterou byla zvyklá, a nebo i jako možná něco navíc pro to miminko, co si třeba chce jako koupit vlastně jen tak, takže to bere ze svých úspor a potom prostě jako v nějaký moment dojdou. Takže to si myslím, že to je jakoby ten přešlap, a lepší se na to dopředu už jako připravit ve dvou s tím partnerem, jakože kolik to bude, jak to bude. Dobře, máme tady první přešlap, já si to píšu. Tak teď můžeme trošku zalistovat nad dopisy diváků, protože když jsme se ptali našich posluchaček, co by chtěli vědět ohledně financí, jedna z nich napsala: pro mě byl velký aha moment, že dítě nás tolik nestojí, ale co je drahé, je ten výpadek příjmu matky. Kvůli tomu se pak všechno komplikuje a věci jako dovolená, večeře, chození do kina začínají být problém. V našem případě to základní, včetně pražského nájmu, poplatíme, ale není tam vůbec prostor pro to něco uspořit a těžko se z toho vyhrabává. Nyní pracuji na poloviční úvazek, ale zase mi končí rodičák a k tomu platíme dětskou skupinu, takže i když se na trh práce vracím, tak se to finančně nelepší. Tak doporučuje se mít našetřeno, to jsme si řekli. Kolik? To je ta otázka. No a teď na to jako můžu dát tu rovnici toho výpočtu, protože každý bude mít jako vstupní informace jako jiný, ano, podle toho, jakou žije tu životní úroveň a kde bydlí. Tady byl zmíněný jako ten pražský nájem. Tak za mě ta rovnice je pojďme, teda píšeme jako si.
příjem, který ta rodina má neustále, třeba teda se může počítat jako ze strany toho partnera, když to takhle vezmu stereotypně, potom do toho dosadit plus, teda příjem ze strany státu, ten je proměnlivý, protože ta peněžitá pomoc v mateřství trvá jenom 28 týdnů, u zaměstnankyně je většinou vyšší, ten propad tam není tak velký v případě té peněžité pomoci v mateřství, takže si myslím, že ten první půl rok ještě ta rodina, pokud jako maminka byla zaměstnaná, tak žije na nějaký jako relativně hodně podobný úrovni, jako byla zvyklá. Ale po těch jako 28 týdnech to spadne, když to tak řeknu, jako velmi často na ten rodičovský příspěvek, který si třeba rozkládá ta maminka do nějakého dlouhého času a tam ta rovnice už vlastně jako tam začne chybět to, na co byli zvyklí. A to je to, co se musí jakoby vykrýt ideálně už jako nějakou rezervou, která byla dopředu vytvořena. A prostě pokud je tam ta mezírka, tak pak to samozřejmě jako nabádá i k tomu jako řešit třeba, kde ty peníze vzít v ten moment, a to většinou pak je zase tím, že ta maminka jako řeší nějakou práci. Ale tam já vidím spousta úskalí, hlavně v tom čase. Takže všechny věci zmiňované, jako nejít do kina, nejít na večeři, tak za mě jsou i jako, jednak samozřejmě může to být, že si to nemůžou dopřát jako z hlediska dovolit, jako těch peněz, ale potom je tam za mě hodně pálí ten čas. Samozřejmě, to nás pálí všechny. Ten vnímáme jako takovej, jako že prostě čas jsou peníze, tak no. Když máš ráda ta čísla, určitě existuje nějaká částka, která je, řekněme, zevšeobecněná. Kolik nás třeba v prvním roce stojí to dítě? Na tuhle otázku jsem odpovídala v různých jako podcastech nebo různých jako videowebinářích, který jsem nahrávala, a já se strašně bojím jako tu částku říct, protože pro někoho, kdo žije třeba mimo Prahu, ta částka bude jako šokující, a naopak, když to uslyšejí zase lidi, kteří žijou jako na té pražský nějaký bublině, tak jim to přijde jako, že ještě docela v pohodě a jsem to podstřelila. Klidně to rozjel. Já si to trekuju, já si píšu do tabulky opravdu, teď už jsem trošku povolila, protože už mám 5letý dítě, takže už jakoby to není jako, že se bavíme o miminku, ale když to vezmu nějakou fázi, kolik jsem brala na začátku, když jsme si kupovali výbavičku teda celou novou, opravdu pro to první dítě s vidinou toho, že máme ještě další, který už v dnešní době máme, takže já mám jako approved umořeno, prostě využili jsme to už 2krát a potenciálně to posouváme dál, takže ta myšlenka toho, že to zužitkuje vícero lidí tam byla, ale kupovali jsme teda nový, tak já jsem se vlastně během toho prvního roku života dostala jako nad 150 000 s tou výbavou, a to si myslím, že ještě jsem právě využívala veškerý jako slevový možnosti, mám ráda slevičku na slevičku, takže jasně bylo to nový, ale jako řekla bych docela rozumně nakoupený. A u toho druhého dítěte už se tam jako to cost per use, to kolikrát se ta věc jako využije, snižovala tu pořizovací cenu. Tak to už jako mi přijde, že se to jako víc vyplatí, no. Nebo samozřejmě někdo, kdo nemá tady tu možnost, nebo nechce dokonce i jako vědomě to kupovat nový, tak tam si myslím, že se dokonce můžeme blížit skoro k nule, protože spousta těch věcí jako se dá dneska sehnat jako za odvoz z bazaru nebo podaruje někdo. Já úplně jsem nebyla ten typ, u toho prvního dítěte hodně mi na tom jako záleželo, prostě měla jsem k tomu nějaký takovýhle přístup, teď už u toho druhého to zase taky vidím jinak, ale prostě chtěla jsem si to jako v vozovkách dopřát, jako by tady tím směrem, takže za mě ta částka na ten první rok byla nějakých 150 000, ale zase, když jsem to někde vyslovila, tak tam byly jako komentáře, jakože je to 0. Jasně, může to být 0 a řekla bych teda... Když máte látkové pleny. No, ale tak ty taky někde musí jako vzít, ale pak zase se dají poslat dál, ale já bych řekla, že to pásmo opravdu může být podle přístupu nebo postoje té maminky jako 0 až klidně 300 000, jakože dneska ty kočárky s elektrickým pohonem, tak jako to už splnějí ten budget vlastně jenom nákupem té základní výbavičky, ale tak to beru spíš jako vtip. To už jsou ty standardy pražské bubliny, tak, teda, o kterých jsem mluvila. Takže jo? v pražské bublině ale nechceme se ne vůbec ne, jako to. Ale jako žiju v ní, takže pohybuju se v tom, takže řekla bych, že když někdo vyloženě si chce ty peníze na to vynaložit, tak klidně to může být 300. No. Tak my ještě než zabředneme do dalších konkrétních sumiček, protože ano, přátelé, zabředneme do nich, tak tu mám ještě jeden dotaz od naší posluchačky. Jak je důležité pro psychickou pohodu na rodičovské mít v práci smlouvu na dobu neurčitou? Ty výhody tam pro maminku jako jsou, a tohle si myslím, že je ten životní milník. Vždycky se mě někdo ptá, jak moc je jako výhodný být zaměstnaná nebo být OSVČ, tak zrovna v téhle životní fázi maminka zaměstnankyně má jako lepší základ pro výpočet té peněžité pomoci v mateřství. Zároveň tím, že je zaměstnaná už nějakou dobu ideálně, tak splní tu podmínku nároku určitě, takže se nemusí vůbec strachovat o to, jestli tu mateřskou mít bude nebo nebude. Prostě pokud byla zaměstnaná, otěhotněla v průběhu toho zaměstnání,
zaměstnání, tak je jasný, že splňuje podmínku toho povinného nemocenského pojištění, protože se jí prostě strhává automaticky z její jako hrubý mzdy, ani o tom třeba často neví. Ale ano. Už tohle to má jako na to nárok, ten redukovaný vyměřovací základ prostě se jí započte, jasně snižuje se to v nějakých 3 hranicích, ale ten skok není takovej. Čím je maminka vysokopříjmovější, tak tím samozřejmě ten rozdíl může být jako potom i u té peněžité pomoci v mateřství, protože se to prostě ponižuje a maximální mateřská letos v roce 2025 je kolem 57 000 měsíčně. To je ta úplně, a to už je docela dost? To je ten nejvyšší strop a na ten dosáhne maminka, která má hrubý výdělek asi 150 000 měsíčně. Takže tam se to láme. Pokud jako někdo, teď říkám jako zhruba to číslo, ale pokud někdo má hlavní pracovní poměr, vydělává jako víc než 150 000, jasně v nějakém jakoby úplně malém procentu nějaký takový maminky můžou být, tak tam potom už bohužel jako ta mateřská zastropovaná. Ale pokud je někdo jakoby v tom pásmu, což je většina, tak si myslím, že ty redukční hranice jsou tam sice nastavený, ale ten šok, kolik jako je ta mateřská u těch maminek zaměstnanky není tak velký ve srovnání s maminkou jako OSVČ, která pokud si to nemocenské pojištění dobrovolně nezačala hradit předtím, než otěhotněla. A pokud jí to nikdo neřekl, tak. Já mluvím z vlastní zkušenosti, takže doufám, že nás teďko, že určitě někomu můžeme teď hodně jako otevřít oči. Tam je totiž potřeba, pokud se nepletu, to začít platit ještě předtím, než otěhotním, že pak už není cesty zpět. No, právě proto mám ten profil Mazaná matka, protože to bylo jako jedno z těch otázek, které se ke mně velmi často jako dostávaly. Já tím, že jsem taková pečlivá, tak já jsem OSVČ, ale v obou případech jako obou dětí jsem nárok na mateřskou měla, protože jsem si to velmi včas jako zjistila a prostě bylo to nějaký moje téma už dlouho dopředu, ale ne každý má to štěstí. Takže velmi často mi píšou maminky, jako že teď jsem těhotná, jako co teda začnu zjišťovat. Tak přitom ono teda pardon, že do toho vstupuju, ale protože mě se to osobně týká, tak přitom je to pár stovek měsíčně, že jo? Jenomže prostě, když to člověk neví, tak pak kouká. Já jsem to jako v ideálním případě, pokud by byl někdo takhle jako hodně uvědomělej, všechno dělal jako plánovaně a vyšlo mu to, tak ideální případ pro maminku OSVČ je přihlásit se k dobrovolnému nemocenskému pojištění u ČSSZ prostě zhruba 3 měsíce před plánovaným početím, začít si to nemocenské pojištění platit ho jakoby po celou tu dobu a pak, když to teda opravdu jako v ideálním případě jako dobře dopadne, otěhotní, tak má nárok na tu peněžitou pomoc v mateřství, ale i tak ta vypočtená částka ve srovnání s maminkou jako zaměstnankyní je hodně nízká. Tam záleží, kolik si měsíčně to nemocenský platí a zhruba to pak vychází tolik, že kolik zaplatila jako měsíčně to na tom nemocenském, tak potom bude její denní dávka. Takže když já si tady ještě řeknu konkrétní číslo, aby samozřejmě, měli ty jsi připravená, máš tady prostě podklady. Lepší představu, tak pokud maminka jako platí jenom to minimální nemocenské pojištění, aby vlastně si zajistila to, že ten nárok na tu mateřskou mít určitě bude, tak je to 243 korun měsíčně, což potom je ta denní jako dávka od státu, takže to jsme o nějakých jako 7 000 měsíčně a já jsem tady zmiňovala, že maminka zaměstnankyně maximálně může mít, tak jasně ne všichni tolik mají, ale ten rozdíl je tam jako skoro 10násobnej, když to přeženu. A nebo si může jako samozřejmě platit, nebo ideální setup je, že začne si platit nemocenský pojištění podle nějakého svého vyhodnocení, buď nějaký minimální nebo svoje maximální. V momentě, kdy se jí potvrdí, že je těhotná, tak si to zvedne na svoji úplně jako by tu maximální možnou hranici, aby se dostala do toho jako vyššího výpočtu, toho jako potom té vyšší výplaty. A v ten moment, kdy potom teda nastoupí na peněžitou pomoc v mateřství, tak potom od toho dalšího měsíce už jako by to platit nemusí, ale to je takový jako ideální scénář, no, kdy vlastně si to jako šéfuje a zaplatí. Je tam jedna taková mini klička, kterou doporučuju jako mazaný tip. To jsem probírala často se svýma sledujícíma, že pokud ta maminka OSVČ zjistí, že je těhotná, neplatila si to, tak je tam ještě taková jako malá záchrana, vlastně využít nemocenskou, vlastně v souvislosti s porodem, ale je mnohem kratší, takže něco zpátky může dostat, ale myslím si, že už se to jako dohnat vlastně nedá. A to je 6 týdnů před porodem, 6 týdnů po porodu, takže je to 12 placených týdnů. Ale tam je taky důležitý se přihlásit včas, že jo? Taky. No, tak už jak jako to tam je? 3 měsíce předem. 3 měsíce takže předem. 3 měsíce před těma 6, je to jako vždycky na časových osách je to nejlíp zobrazitelný, tak já to zkusím popsat. 3 měsíce si to platí jako s tím břichem a pak teda 6 týdnů před porodem na to nastoupí, takže to musí být nějak zhruba v polovině těhotenství a pak už je to taky vlastně, jako už se to potom nedá dohnat zpátky. Jasně, takže prostě
prostě v momentě, kdy, řekněme, děláme gender reveal, to se dělá někde ve 4. měsíci, tak už je čas, už je nejvyšší čas. No, to už je jako taková ta poslední možnost, dobře, jak vlastně nepřijít o všechny peníze v případě OSVČ. No. Jo, takže odpověď na otázku, jak je důležité pro psychickou pohodu mít v práci smlouvu na dobu určitou, je to velmi neurčitou. Ideálně neurčitou, protože to se ještě dostáváme potom do jedné fáze, že maminka zaměstnankyně má po tom, co jako je na té mateřský dovolený, nárok vlastně si vybrat jako dovolenou, která jí to zaměstnavatele, takovou tu klasickou dovolenou, která jí tam naběhne, takže to se ještě mezi mateřskou a rodičovskou vybírá, takže jí tam ještě přijdou jakoby peníze, jako kdyby pracovala. A ta na dobu neurčitou je super ta smlouva, protože kdyby náhodou měla pak ještě druhý dítě a stihla to do 3., respektive max do 4. narozenin toho prvního staršího dítěte, tak celý tohleto kolečko má na něj nárok znova, aniž by se vrátila do práce. A u OSVČ to znamená, že zase si musí pohlídat, že začne platit nemocenské pojištění, pak teprve může po druhý otěhotnět. Takže u OSVČ tohleto jako na těch miskách teda nechci říct, že nedoporučuju, protože já jsem to sama 2krát absolvovala a tím, že jsem to nastudovala, tak jsem vlastně o nic nepřišla, ale některé moje kamarádky měly mnohem lepší scénáře, i včetně třeba pak nějakého jako ukončení zaměstnání s nějakým jako takovým lepším padákem, protože už se nemohla vrátit, takže to jsou jakoby věci, které samozřejmě jsou ve prospěch té maminky zaměstnankyně. No. Tak hned na začátek smršť informací a pokračujeme v tom dál. Violo, pojďme se teď bavit o konkrétním čerpání rodičovského příspěvku. Je na to nějaká ideální strategie, jak si to rozložit? Na to padají pořád taky otázky, ale nemám tu ideální univerzální odpověď pro každou maminku. Každopádně teda situace je taková, že naštěstí se tohleto dá každý 3 měsíce změnit. Já jsem takovej, jako bych skoro řekla, neplacený ambasador a neoficiální ambasador aplikace Jenda, což teda je aplikace webová, někdo už si myslel, že jako mobilní, tak jenom ve webu se dá přihlásit do aplikace Jenda, to teda udělalo MPSV a tam vlastně se načtou jako skrze to přihlášení přes nějakou identitu občana nebo bankovní identitu všechny informace, co o vás stát ví a ví je i o tom dítěti. Takže pro maminku už to skoro znamená, že na pár kliků si na časový jako ose tam posune, kolik chce z toho rodičovského příspěvku čerpat měsíčně, jak dlouho a ono to samo přepočítá, takže je to i s tou zabudovanou kalkulačkou, každý 3 měsíce si může tohle rozhodnutí jako rozmyslet. Jediný omezení tam je, že maximální jako ta měsíční možná částka toho rodičovského příspěvku je omezená tím, kolik měla mateřskou. Takže v případě té zaměstnankyně to bude ta její jako původní nejvyšší mateřská, takže nejrychlejší možný případ čerpání rodičovského příspěvku, ten, kdo měl nejvyšší mateřskou, tak je zhruba půl roku. Tak to je úplně, to je těch 350, 350 tisíc se dá nejrychleji vybrat za půl roku, ale jenom v těch případech, že měla ta maminka tu nejvyšší jako peněžnou pomoc v mateřství. Takže vždycky se mi někdo ptá, může se to vybrat celý? Nejde to, je to omezený tím měsíčním stropem a ten je teda na té jako horní hranici ta peněžná pomoc v mateřství nebo plošně 13 tisíc. Takže maminky, které byly OSVČ, buď měly tu mateřskou hodně nízkou, nebo ji neměly vůbec, tak pro ně tam je jako v případě toho, že mají teda jedno dítě 13 tisíc, anebo si to potom můžou rozkládat na nějaký nižší ještě měsíční jako částky, aby si to třeba rozložili až teďka už to jde jenom do 3. narozenin dítěte. Takže já můžu říct jako příklad mojí strategie. Ano, já mám teda ještě to druhý mladší dítě narozený ještě předtím, když to bylo jenom 300 tisíc před tím navýšením, takže jsem si to mohla rozkládat do 4. narozenin, ale teď teda řeknu, jako, jak bych to udělala, kdyby se mi teďka narodilo dítě, tak těch 350 tisíc bych si na začátku, protože jako tvrdím, umím hospodařit, chtěla bych si je vyčerpat co nejrychleji v té nějaký maximální možný měsíční částce, ale hlídala bych si to, protože jsem OSVČ, tak v tom momentě, kdy už by se mi blížilo to skončení, že bych ten rodičovský příspěvek mohla vyčerpat, tak bych si ho snížila na úplně jakoby minimum, co to jde, ale chtěla bych si ho rozložit až na tu co nejdelší možnou dobu z důvodu čerpání nějakých jako daňových výhod, který v tom podnikání jdou využít. Protože v momentě, kdy já dočerpám ten rodičovský příspěvek, tak ačkoliv zůstávám na mateřské a hospodařila bych s nulou, tak pro stát už prostě jsem člověk, který musí platit zdravotní, sociální. A tady ještě jenom promiň, řeknu jeden správný pojem, jakoby ta mateřská se tam to hodně plete, ale ta
mateřská, když bych to měla jako vzít, tak ta mateřská skončí těma 28 týdnama, jasně. Takže jsme spíš na rodičáku. Ano, omlouvám se za nepřesnost, jasně, rozumím. Ale jako to říkám pro posluchače, protože se to právě hodně jako plete, protože mě chodí jako do těch zpráv na Instagramu různý otázky a my než se dostaneme jako na základě těch pojmů, jaká ta vlastně fáze toho mateřství tam je, tak to někdy trvá to jako rozklíčovat, takže moje takový jako poslání je i lidi naučit správně ty pojmy, aby když mluví buď jako s kýmkoliv jiným nebo na úřadě, aby jsme se prostě bavili o tom správném, o tom jako o čem chceme. Takže tam jde i třeba o to, že ten rodičovský příspěvek se jako vyplatí, pokud člověk umí hospodařit, čerpat na začátku rychlejš, protože peníze dneska mají vlivem inflace větší hodnotu než ty vyplacený za ty 3 roky. Takže pokud najdu nějaký způsob, jak je zhodnotit, tak je lepší, když jsou u mě dřív, protože tam je ta možnost toho zhodnocení. Samozřejmě to je takový vtipný, protože ty peníze většinou všichni utratí, jak jich je málo, ale se úplně neinvestuju, ale když to vezmu jako ekonomicky, tak je lepší prostě ty peníze mít u sebe dřív než později, ale zároveň je fajn speciálně v případě jako OSVČ si to rozložit na co nejdelší dobu, protože tam vzniká ta možnost jakoby být OSVČ vedlejší díky vlastně tomu pobírání toho rodičovského příspěvku a s tím jsou napojený taky nějaký daňový výhody. A pak ještě chci říct jednu věc u maminek zaměstnankyň. Oni jsou u svého zaměstnavatele na té rodičovský dovolený jako pořád, i když už můžou tam být, i když už ty peníze úplně dočerpaly. Takže maminky, zaměstnankyně tohleto rozkládání do té dílky nemusí tolik hrotit, protože tam pro ně jako žádná výhoda z toho už nekouká, pokud se nechtějí vrhnout třeba na podnikání, zaměstnavatele opustit a tak. Takže strategie pro maminky zaměstnankyně je vlastně skoro jedno, pokud mají tu na dobu neurčitou, tak tam pokud jako oni umí s tím hospodařit, tak je skoro jedno, jakým způsobem se to vyberou. A u maminek OSVČ tam si myslím, že ta výhoda, nebo ne každý ji musí využít, ale pokud podnikají, tak jako mají možnost třeba vydělat po tu rozhodnou částku jenom takhle málo, tak prostě si to jako nesporně vyplatí si to prostě prodloužit na to maximum. Takže to je za mě ta strategie. Skvělý. Tak teď pojďme se trošku podívat na bydlení, protože to většinou rodiny nejvíc pálí náklady na bydlení. To je asi největší částka, kterou měsíčně vynaložíme. Je nějaká obecná rada, kolik by to mělo být, aby jsme si prostě v jeden moment řekli, tohle už prostě je nepřijatelný, musíme se přestěhovat, nebo je nějaká taková suma? Není suma, ale je na to vlastně takový jako model, který se, a teď zase to procento se může trošku lišit, ale jako v základě ten nejvíc základní obyčejný je 50-30-20, že 50% příjmu, respektive výdajů, má jít na tyhle ty nezbytné věci, kam spadá i bydlení a jídlo. 30 je na takové radosti jako zábava, cestování a takové jako zbytné věci, které se ale jako můžeme dopřát a 20 by se mělo dávat do budoucna. No ale zase taky nasdílela jsem tady ten graf a je jasný, že prostě v téhle životní fázi to je hrozně těžce naplnitelný, protože vlivem právě buď nájmu nebo splácení hypotéky je hrozně těžký s tím jedním příjmem se dostat po těch 50% toho balíčku, s kterým hospodaříme. Takže ideálně by to mělo být těch 50-30-20 krátkodobě nebo nějakým způsobem plánovaně, vědomně je v pohodě, pokud to prostě takhle do těch škatulek jako nevíde, ale bylo by fajn to mít jako pod kontrolou a vědět, proč to tak je, na jak dlouhou dobu to je a třeba si jako říct jasně tady v ten moment, až mi nastoupí to dítě jako úplně do školky a já půjdu zpátky do práce, tak se to zlepší. Takže myslím si, že nemá cenu dělat jako úplně velký jako změny, pokud je tam už ta světlo na konci tunelu. Ale pokud by to bylo neudržitelné a měla ta rodina takhle žít jako třeba 6 let, když má jakoby 3 roky po sobě 2 děti a bylo by to prostě na úkor nějakého jako komfortu, tak tam je možná na místě se zamyslet, jak to jako přeskládat a jestli se nepřestěhovat nebo jak jako vyřešit vlastně to, aby ten grafíček vycházel. Ne každýho to trápí teda. Jasně. A když by to někoho trápilo a říkal by si, co mám osekat dřív, těch 30% na tu zábavu v uvozovkách, anebo těch 20% na investice do budoucna? No, to je potom už na nějaký jako osobní preferenci, protože takhle správně by to samozřejmě mělo být. Mně to je jasný, co řekneš. Že si jako na tu budoucnost pořád něco odkládáme, protože ty rezervy jsou prostě důležitý. Takový ještě taky vždycky pravidlo. Vždycky se něco může stát, tak. Že? A na tohle je taky ještě pravidlo,
rozhodlo, že je fajn mít jako takovou železnou rezervu, se tomu říká 3 měsíce, prostě těch výdajů jako někde skoro v polštáři, samozřejmě jako z hlediska inflace. Polštář není nikdy dobrá varianta, ale prostě mít ty peníze připravený, kdyby se něco stalo. Ale vím prostě z těch jako reakcí, kterými chodí, že je strašně těžký to napasovat do tady těch kolonek 50, 30, 20. Je těžký si udržet tu rezervu, prostě pokud tam ten výpadek toho příjmu takhle je. Takže teoreticky umím to strašně skvěle spočítat, rovnice takhle vychází, ale chápu, že v praxi je ten problém a nebo potom samozřejmě jako je to i o tom, že nejde ty příjmy snižovat do nekonečna, nejde si furt upírat. Prostě člověk jako chce být na tom světě rád i z nějakého jiného důvodu, tak potom já tam teda jsem zase takový propagátor, no tak prostě jít jako pracovat, no. Jakože, když se někdo přijde podívat na můj profil, tak vlastně ten první dojem většinou může být takovej, jo, to tady prostě tato tady bere od státu a tady jako s tím hospodaří. Připomínáme mazaná matka. Ale naopak, jako když mě někdo sleduje dlouho, tak já si myslím, že jsem jako mnohem víc propagátor toho postarej se o sebe sám, jako makej a na nikoho nespoléhej a i jako z hlediska třeba toho důchodu, takže já v tomhle tom jsem jako vlastně strašně takovej jako propagátor, roztleskávač, jako najděte si práci, najděte si možnost, jak pracovat, aby to šlo skloubit, protože ta cesta tam vždycky je, než aby člověk bazíroval na tom, že jako úplně stlačí ty svoje nějaký jako životní náklady na minimum. Takže... No, když o tom tak mluvíš, já o tobě vím, že chodíš na oběd do školní jídelny, nebo respektive mám to tady v podkladech, někdo to tady na tebe vyšťoural a mně to připadá jako moc hezká cesta, jak ušetřit. Tak máš ještě nějaký takovýhle podpultový tip? Tohle ale bych ještě taky jako uvedla na pravou míru. Pro mě vlastně ten oběd, jako to, že to stojí málo, konkrétně za oběd platím 105 korun teďka za hlavní jídlo, polívku a vždycky tam nějaký ovoce. Tak pro mě ten hlavní motiv to je, že já nemusím dopoledne vařit. Já to strašně jako nerada dělám, když vařím jenom pro sebe. Obecně je to pro mě jako strašná zátěž, takže mě to strašně usnadní jako to fungování. Takže já celý dopoledne vynaložím na svoji práci. Ten čas jako s ním naložím tak, abych si zajistila dodatečný příjem. V 11:40 zbalím krabičku, 30 metrů v pantoflích si dojdu pro teplý obídek a prostě ve 12 mám snědeno. Nemám žádný nádobí, neřešila jsem to, já jsem takový vděčný strávník na tohle. Takže pro mě já v tom, jako kromě toho, že to vlastně stojí na konci málo, je to vyřešení té každodenní starosti, prostě a vím, že přesně v ten konkrétní čas já mám prostě dobře uvařeno a nemusím to řešit. Takže pro mě v tom je i jako, že to celý dopoledne můžu nějak efektivně využít právě na to, abych si jako doplnila tady svoje jako jednak teda nějaký, jako že mi to dělá radost, ale prostě na ten jako dodatečný zdroj příjmu, no. A z praktického hlediska to je jak? Já zaklepu na dveře školy a řeknu dobrý den, jak vám chci chodit na oběd? Ne všechny školní jídelny to nabízejí, ale já jsem to zrovna taky nenašla u nás na webu, ale právě s prvním dítětem, to, který jsem měla v koroně, tam byla taková cedulka u nás na dveřích, že jako zavřeli prostě pro ty externí strávníky a já jsem to furt měla v hlavě a pak když jsem věděla, že budu jako po druhý těhotná, tak jsem si říkala, tak někdy tady tato varianta jako existovala, já napíšu jako do jídelny paní vedoucí e-mail, tak jsem napsala, vysvětlila jsem situaci, budu na mateřský a ona řekla jasně, no a dala mi čip a dostala jsem normálně přístup do takového toho dětského objednávkového systému, takže já si vybírám ze 2 jídel, vždycky si tam jenom dobiju peníze, je to elektronicky, už teda tam chodím teďka vlastně skoro 2 roky, nechci se toho vzdát, že to je úplně jako bomba na to úsporu toho času. Udělají ze mě fakt dobrý jídelníček, nebo jako takhle z mýho pohledu dobrý jídelníček. Mám to vyřešený. Takže některé jídelny to mají na webu, vyloženě jmenuje to stravování pro veřejnost a někomu je potřeba jako se zeptat, doptat. Já tam vždycky nosím odměnu jak pro paní vedoucí, tak pro paní kuchařky, že se o mě hezky starají, že mi vařejí, oni mi dopřejou knedlíček navíc, bramburky navíc. Takže já obědy naprosto miluju. Ne každý by to jet. Já tím jakoby nikoho v naší domácnosti už nezatěžuju, že to jim, ale pro mě to bylo prostě, to je mazaný typ, který jsem objevila díky druhému dítěti a vlastně to je jako nejlepší mazaný typ, který mě potkal. No. Když se jako rodič rozhodnu si přivydělávat na mateřské nebo na rodičovské, jaké mám možnosti?
Teď pojďme asi zabřednout mezi zkratky OSVČ, DPP a DPČ. Pojďme možná vysvětlit, co znamenají a jaké jsou jejich výhody a nevýhody. Já začnu tím OSVČ, to už jsme tady nakousli, takže osoba samostatně je výdělečně činná. Pokud ta maminka aplikuje tu strategickou radu, že si rozloží rodičovský příspěvek do té maximální možné délky, tak vlastně bude teda OSVČ vedlejší, ten status vedlejší ji zajišťuje to, že pokud vydělává pod rozhodnou částku, pokud by si to někdo chtěl googlovat, tak pojem je rozhodná částka, to je částka, kterou stanovuje stát, každý rok se lehce jakoby navyšuje, tak pokud vydělá pod tuhletu částku za rok, tak je osvobozená od toho, aniž by platila nějaký odvody na sociální pojištění, na daň, platí se jenom úplně mikro zdravotní pojištění. Takže to je jako za mě ta výhodná situace v momentě, kdy ta maminka fakturuje. Víme, kolik je to letos? Letos je rozhodná částka 111 736 korun, ale mám tady k tomu dobrou zprávu, ono to je jako příjem minus výdaj. Takže pokud třeba maminka má paušální výdaje, nejčastěji je to 60%, tak může vydělat nebo vyfakturovat až nějakých 279 000. A pořád se vejde pod tu rozhodnou částku. Takže to si myslím, že jako přivýdělek je relativně jako fajn pásmo, do kterého se dá takhle nějak vejít a potom vlastně pro tu maminku to znamená, že maximálně jako nějakých 300 korun měsíčně z toho platí na zdravotní pojištění jako na odvodech, ale jinak sociální pojištění 0 a daň vlastně vyjde 0 vlivem využití jako slevy na poplatníka. Takže pokud někdo fakturuje, pohybuje se v tomhletom rozmezí, tak to je za mě jako dobrá varianta. Spousta maminek si zakládá živnost právě jako v momentě, kdy se dostane do té fáze, že je na rodičáku. A pak tady mám ty další dva pojmy, ty dohody, to se pořád bavíme vlastně o nějakým jako zaměstnání, protože to je závislá činnost, tak dohoda o provedení práce a dohoda o provedení pracovní činnosti, tak. A tam se liší jako asi spíš z hlediska toho, kolik hodin u toho zaměstnavatele chce nebo může, dohodne si tu práci. Jsou tam tady ty omezení, protože když to vezmu u té DPP, tak se bavíme o maximálně 300 hodinách ročně u jednoho zaměstnavatele. Může si vydělat až 11 550 bez toho, aniž by měla nějaký odvody. A ten limit tam je takhle vlastně jako vyšší, hodí se to spíš jako pro krátkodobou práci, protože prostě těch 300 hodin se oddělá za nějaký jako okamžik a konec u toho jednoho zaměstnavatele, když to potom ve srovnání s tím DPČ, tam se to zase, to je jako skoro až takový zkrácený úvazek, bych to jako nazvala, protože tam to omezení je 20 hodin týdně a ty odvody ale jsou osvobozený jenom do 4,5 tisíc korun. Takže strašně záleží, jako kolik ta maminka bude vydělávat a kolik času vlastně bude pracovat. Zase to DPČ se hodí spíš v momentě, kdy to je nějaký jako dlouhodobý mikropřivýdělek. Takže když prostě je to pár hodin, něco tam jako pomůže, ideálně se vyjde do těch 4,5 tisíc a může to mít vlastně jako po celý ten rok. A u té DPP zase bych to spíš vybrala tam, kde to je něco jako projektovýho, odpracuju nějaký počet hodin a tak, ale jinak je tadyhle to, tím, že to spadá do té kategorie zaměstnání, tak pokud se ty částky prostě překročí, tak se bavíme o stejném zdanění jako zaměstnanec. No. Takže v ten moment už zase tam na mě jako spíš se usmívá ta varianta prostě založit si živnost a fakturovat. Protože já, když budu pracující matka a budu, řekněme, úspěšná pracující matka, vydělám si víc peněz, tak už nemám žádnou úlevu. Pořád tam zůstává, konkrétně pokud se bavíme takhle, pokud je to na tu dohodu, tak tam už úleva jako překročením těch částek jako úplně odpadává a pokud se bavíme u OSVČ, tak tam pořád si myslím, že ještě potom nad rámec té rozhodné částky je nějaký jako pásmo, kde to vychází pořád vlastně trošku líp, než když by byla jako klasický OSVČ prostě hlavní. Tam potom jsou zase ty minimální odvody nebo prostě ty minimální jako platby na sociální a zdravotní, které už teďka nejsou úplně malý, takže tam ještě, i když se překročí ta rozhodná částka, tak pak je nějaký pásmo, to nemám teda přesně spočítaný, pořád ta nějaká výhoda je. Jo. Takže já jsem jako ve svým podstatě, já jsem OSVČ vedlejší, už teda překračuju tu rozhodnou částku, ale pořád tam vnímám, že jako tahle ta doba je pro mě taková jako využitelná, na to vnímám ji jako úlevnější, než kdybych byla OSVČ hlavní. A je něco, na co bych si měla dát pozor, aby se nedopustila, nedej bože, nějakého právního přestupku?
Napadá mě jediná věc, asi to nebude nic jako dramatického, ale je tam limit 92 hodin na tom mít si možnost odložit dítě do nějakého ústavu, jako třeba jesle, školka, ale sleduje se to jenom do 2 let. A vlastně tam by hrozilo, asi je to spíš nějaký udání, že v případě, že by to dítě bylo víc takhle odkládaný, tak není splněná podmínka řádný celodenní péče o to dítě, takže mamince pak zaniká nárok na ten rodičovský příspěvek. Ale jinak vlastně to, kolik si vydělá, tak to vůbec s tím nesouvisí. Na ten rodičovský příspěvek, na ty peníze od státu má nárok, i kdyby vydělávala miliony, když si nedá dítě více jak 92 hodin do školky. Tak pojďme teď zase hypoteticky. Vydělávám peníze při rodičáku, ale může se mi stát i to, že vydělávám na to, abych měla možnost dát dítě do soukromé školky a najednou tam ty výdělky nehrají moc velkou roli, nebo nijak mi nepomůžou, protože vydělávám na školku. Máš i na tohle nějakou radu? To si musí vyhodnotit ta maminka sama, jak moc pro ní je důležitý ta seberealizace, ale zároveň taky spousta maminek to volí i z toho důvodu, aby nestratila třeba kontakt se svým zaměstnavatelem nebo aby nevyskočila z toho pracovního trhu. Takže tohle si musí každá maminka říct. Takže není to utopie vlastně tahle varianta? Není, jako takhle. Já jsem ten ekonomický člověk, že jako jsem u toho prvního dítěte si napočetla, aby se mi to i jako finančně vyplatilo, ale taky jsem už slyšela, že prostě někdo nad tím uvažuje tímhletím způsobem, že ty důvody nejsou jako jenom ty peníze, ale to nestratit ten kontakt prostě s pracovním trhem, se zaměstnavatelem, možnost seberealizace, spousta těch maminek, to mě ta vždycky překvapí, ale využívá třeba i tu soukromou školku, aby mělo jako čas pro sebe. To bych si strašně přála, ale i takový případy jsou, no. Mm-hmm. Když se ještě podíváme na spoření na budoucnost, když už tě tady máme, tak třeba to někdo ocení. Máš nějaké mazané tipy, jak spořit a investovat i třeba při tom rodičáku? No takhle, každá částka se počítá, takže nejlepší čas na to začít jako investovat, teď mám to slovo jako zní takhle hrozně složitě, myslím si, že jsou jako hodně jednoduché cesty, jak se k tomu dostat, ale samozřejmě je potřeba si o tom vždycky něco nastudovat, je to vždycky rizikový, ale za mě nejlepší čas začít jako si řešit tu budoucnost, jak když se to dítě narodí, tak to vlastně je ten první nejlepší moment a potom ten druhý prostě dneska, včera bylo pozdě. Takže spoření bohužel už i teďka vlivem klesání těch úrokových sazeb třeba na těch spořících účtech prostě jako v dlouhodobém horizontu, pokud fakt se díváme na nějakou budoucnost buď dítěte nebo naší do důchodu, tak nemá tu šanci překročit tu inflaci, porazit jí. A na to teda bohužel jedinej, jako nebo bohužel je prostě tady ta jako riziková varianta, to investování, ale za mě zase něco, co se dá jako s nějakou základní znalostí jako ošéfovat je, že si stanovím, kolik měsíčně si budu dávat stranou. I těch 300 nebo 500 korun jako lepší než nic. Mm-hmm. A nastavit si prostě trvalý měsíční příkaz, každý měsíc nakupovat, tím se třeba, taky zase to už tady nechci jako vysvětlovat, ale hodně populární jsou třeba ETF-ka, kdyby si to někdo jako chtěl dostudovat, tak určitě na tohle se podívat, ale jsou dneska už i aplikace, které tohle to umožňují, že vlastně se zadá klidně trvalý měsíční příkaz na nějakou tu částku, budeme se bavit. Já mám třeba 500 pro své děti, ještě potom teda jako jiný varianty, ale tady ten model opravdu posílám každý měsíc konkrétní datum, třeba když se to dítě narodilo, aby to bylo taky hezký, tak 500 odejde prostě na tady ten nákup toho portfolia a je to vlastně dětský portfolio do 18. narozenin, takže se bavíme o nějakém dlouhodobém horizontu, jsou tam výkyvy, ale tím, že vlastně se na to nedívám, mám trvalý příkaz, já se tady dívám, jo, ale že každý měsíc to odchází, tak se vykrajou prostě nějaký tržní výkyvy a tohle je za mě taková, jakoby, nebo obecně taková jako nejvíc doporučovaná prostě varianta, ale je potřeba o tom něco si načíst, něco o tom vědět, aspoň trošku tomu rozumět, protože investování se vždycky pojí s rizikem. To, kolik se tam říká, že je výnos, tak je nějaký očekávaný, není garantovaný a to se zase liší. Spousta těch jako lidí prostě má radši ten jako spořící účet s nějakým jako konkrétním procentem, i když je úplně malý, žere mu to tam ta inflace, tak prostě do toho nejde. Takže třeba zkusit to opravdu s tou 500 nějaký čas pozorovat a já si myslím, že pak jako ten člověk pochopí ten princip a pak se do toho může jakoby vrhnout ještě s většíma částkama. Ale říkám, já jsem to zakládala svým dětem hned, když se narodili, hned jak dostali, protože to je národní list dítěte, posíláme 500, babička posílá 500 a já věřím, že jednoho dne to prostě ty děti jako ocení víc než prostě hromadu plišáků a je to zhruba stejná cenovka.
Skvělý. Tak my se blížíme ke konci a já bych tě teď poprosila, aby si nám ještě dala 3 závěrečný tipy a rady, klidně z toho, co zaznělo, ale co je pro tebe opravdu důležitý, nebo případně něco, co třeba ještě nezaznělo. Já jsem tady to zmínila. Je důležitý hlavně jakoby pracovat na té rezervě, kterou je fajn prostě vytvořenou na ty 3 měsíce. Potom teda, co jsme říkali taky na začátku, pokud nás poslouchají nějaký maminky, nebo spíš budoucí maminky, který teprve jako chystají se k tomu otěhotnět, tak hlavně pošefovat si nemocenský pojištění, buď jako zaměstnankyně, nebo teda pokud nás poslouchají OSVČ, tak hlavně se k tomu přihlásit. A potom tady mám tip, to jsme měli připravený, ale asi jsme nestihli, pojištění, takový ty dobrovolný, tak aby se na to podívali, že existuje prostě nějaký životní pojištění pro živitele rodiny a to pokud je ta rodina jako závislá na tom jednom příjmu a přišla by o něj, tak to jsou takový ty klasický případy sbírek na Doniu a myslím si, že se tomu dá tady tím způsobem jako předejít. Takže nastudovat si domácí úkol, který dáváme, pojištění prostě dobrovolný, který já jsem ho nazvala, že to je nějaký jako životní pojištění pro živitele rodiny, ono se takhle samozřejmě oficiálně nemenuje, ale mrknout na to, že prostě existuje i tato varianta, jak si jako zachránit tu možnost, kdyby nastala situace, že prostě vypadne i ten jeden příjem, na kterým je ta rodina závislá. Violo, moc děkujeme za cenné tipy a rady a že jsi přišla. Já děkuju. A děkuju i vám, milí posluchači a posluchačky, že jste si poslechli další díl podcastové série od Mamdů Mámy to chtějí taky. A vzniká díky grantu Evropské unie a programu Erasmus+. Pokud vás zajímají témata související s rodičovstvím bez cenzury, tak určitě poslouchejte i další naše povídání se zajímavými hosty. Najdete je ve všech oblíbených podcastových aplikacích. A my se uslyšíme příště u dílu o férové domácnosti, kde si budeme s Martinou Dvořákovou povídat o tom, jak najít rovnováhu mezi domácností, péčí o děti a prací. A to všechno ideálně bez pocitu, že na všechno musíme být sami. Tak na to se moc těším a uvidíme se u dalšího dílu nebo uslyšíme. Nashledanou.